Ahoj, my jsme Studentská unie. Letos jsme si řekli, že ženskému ohambí jsme věnovali už dost času. Letos se zaměřujeme na mužské knírky. Zapojili jsme se do akce Movember. Na začátku listopadu jsme s našimi Mod Sisters and Mod Brothers shodili naše strniště a společně se tak zapojili do téhle charitativní akce. Podpor s námi Movember. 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 No, to by bylo lepší. Ten titulek bude hezčí. Asi jo.